Uvařit puding není zas tak těžký, teda samozřejmě pokud nekoukáte na mě. Já mám takovej dojem, že jsem nikdy v životě nedokázal udělat snad puding. Vždycky ho dělal někdo za mě, co si tak dobře pamatuju. Ale to bude horší, když si budeme dneska dělat svůj vlastní zadkovej puding. Vidíte lidi u dalšího videjka, dneska, jak si můžete všimnout, máme tady takovouhle celkem docela dost velkou krabičku. A ty z vás, který už mě tak trošku teďko znají poslední dobou, co dělám vlogy, tak no, asi víte, co to bude. Máme tady totiž speciální edici pudinku, kde si budeme moct udělat svůj vlastní puding, který bude mít tvar zadku. A hlavně, co jsem tak koukal, tak tvůrci tohohle setu vlastně furt neustále všude ukazujou, že když ten puding potom vyklopíte, tak se krásně klepe jako váš zadek. No, nevím, jako jestli budu chtít tohleto jako někde ukazovat, ale dobře, hele, jsem na to mega zvědavej. Samozřejmě to zase celý kompletně v japonštině, prostě Japonci jsou uchyláci na takovýhle blbosti a jo, mně se to líbí, jenže to pro mě znamená, že to zase budu muset kompletně všechno překládat. A jak znáte Google Translator, tak to většinou moc dobře nepřekládá. Takže takhle, nech se do toho vrhneme, budu moc rád, když mi hodíš like na tohoto videjko, protože ty kráso, no, tyhle ty blbosti prostě mě baví, takže já doufám, že baví i tebe. Samozřejmě do komentářů mi můžete napsat, jakou další blbost byste chtěli, abych do budoucna třeba uvařil, protože těch kravin, jak už jsem několikrát říkal, existuje extrémní množství a jo, no, takovýhle zadkový puding, to prostě to chceš. Můj merch, když tak najdeš dole popisku videjka, ale my už se jdeme vrhnout do vaření zadkovýho pudinku. Na zadní straně tyhletý krabice mám vyobrazený, co budu všechno potřebovat právě k tomu vaření. Za prvý, je tady vyobrazený talíř, který v tuhletu chvíli zatím teda potřebovat podle mě nebudem, protože ten talíř je jasně potom jako na to vyklopení, což v tuhletu chvíli jako, no, na to fakt nepotřebujem. Dál, co budeme potřebovat, tak budou 4 hrníčky, který mají obsah 250 až 300 ml. Hrnky jsem si přitáhnul ze své zásoby, nebo z naší zásoby, že jo, co máme s makinou tady hezky doma. A jo, mám tady krásně dva hrnečky, který jeden je Dipper a Rex, a tady máme ještě naše dva křečky, co jsme měli. Další, co budeme potřebovat, tak je mísa, ve který to budeme nějak míchat. Nějakou mísu jsem tam sebral, mám tam i trošičku nějakou odměrku, ale já ji používat nebudu. Protože já jsem si přinesl svoji odměrku vlastní, abych teda přesně věděl, kolik toho mlíka tam budu odlejvat. Když už mluvím o tom mlíku, tak budem pál samozřejmě potřebovat mlíko, protože puding bez mlíka fakt jako neuděláte. A pak bychom prej potřebovali ještě lžičku a nějaký párátko, nebo já nevím, co to sakra. No fakt, že jo, já jsem si teďko přeložil, to je fakt jakože párátko, já trošku jako ráně nechám, k čemu budem potřebovat párátko, ale jako uvidíme, no. Jo, já už to vidím, to párátko prej pak budem potřebovat právě na vyklopení právě, aby, jak to říct, no, jako jsme to nějak nepoškodili. A to je teda prej všechno, co budeme prej potřebovat. Samozřejmě budeme to prej dělat zase v mikrovlnce, takže lidi, já doufám, že se mi to v té mikrovlnce podaří udělat. Protože jak jste to viděli v předchozím díle, když jsme dělali ty mini burgery, tak to byl kámo fakt poděl. Já jsem fakt jako reálně nevěděl, jak to mám dělat. Ale co jsem si tak plus minus už dopředu přeložil, tak prej to budeme dávat právě do 3 hrníčků, právě jednu, no, určitou variantu. A budeme to tam dávat do 500W mikrovlnky. My máme teda 800W, snad to nevadí. Poprvé to tam budu dávat na 3 minuty, pak se samozřejmě ještě musí všechno nějak tady zamíchat. Potom ještě na minutu zase zamíchat a na minutu zamíchat a pak se to tam teda prej bude dávat a bude se to dávat stuhnout do lednice. A to mě tak reálně zajímá, jak dlouho to má být v té lednici, já se ještě radši podívám. 4 až 5 hodin, to si děláte legraci, to mi chceš říct, že to budu jako dodělávat tak zítra, protože pochybuju, že to budu dělat dneska jako reálně, protože teďko v tu chvíli jsou taky 2 odpoledne, no 4 až 5 hodin, to máš, týká se minimálně 6 až 7 večer a to už se mi fakt do toho chtít nebude. Ale jdem se o to vrhnout, jako stejně myslím si, že to budu ještě dotáčet zítra, takže no uvidíme, jaký to bude. Začnem teda samozřejmě otevřením, musíme si to tady ten domeček, nebo já nevím, jako abych to fakt přiřadil, že to vypadá jak nějaký domeček. Tak samozřejmě domeček si musíme otevřít, teda no, je to pěkný poděl, už to nechce, a dobré. Jo, tentokrát to není v nějakým krásným normálně balíčku, tentokrát je to takhle v průhledným, co to je. A já jsem se tady naivně myslel, že tady v tom budu mít normálně nějakou tu lžičku a ono tady prdlajs. Ani to párátko mi tady nedali, co to je? Má šetřej na mě, co to je tohleto. Tak či tak, máme tady konečně formičku na zadek.
Je to fakt zajímavý. A co jsem teďko tak nějak jakože zjistil, tak já dokonce tady budu mít ještě něco tmavýho, jako nějaký, jako, jak to říct, to je poleva. Kámo, to není normálně prášek, to je fakt jakože poleva. Takže já budu ještě normálně dávat na nějaký ty daný určitý jahodový pudinky malý, co tady jsou, tak já tam budu dávat ještě nějakou polevu. A jo, to potom dáme asi nejspíš do toho, aby to vypadalo nějak hezky, to bude zajímavý. Ale teda musím se přiznat, ta formička, jako aby to vypadalo opravdu jako zadek, to je fakt bizár. Co jsme teda měli ještě samozřejmě v balení, tak to je samozřejmě prostě prášek na puding, je ho docela dost, což je super, protože fakt jako ta zadnice evidentně bude velká. Další tady máme ještě jeden prášek a to by měl být puding taky, ale měl by to být jakoby s jahodovou příchutí, což budeme dávat právě do takových jakoby menších formiček, které jsou jakoby kolem. Prostě jenom taková jako kravinka jako na bonus, aby se neřeklo, že děláme fakt jenom zadek. No a jak už jsem říkal, třetí je právě nějaká ta poleva čokoládová, kterou tam podle mě budeme dávat ještě předtím, než to budeme nalývat tady do tohohle. Počkej, chceš mi říct tím pádem, že já budu dělat zadek, ze který jde hnědka? No já doufám, že ne, protože to fakt nechci. Začneme tím jednodušším a to by mělo být právě dělání těch malých pudinků právě z toho jahodového prášku. Takže si prostě vezmeme jahodový puding a vezmeme si samozřejmě tady naší krásnou misku. Nějak to nasypeme dohromady a já jsem na to mega zvědavý, jak to dopadne. Pomalu to otevřem, neměl by být teda žádný problém, já v to doufám. A měl jsem hrozně zvědavý, jak to potom bude vypadat, když to budu dávat do té mikrovlnky, kámo, jako puding z mikrovlnky jsem ještě fakt neměl. Takže nasypem to tam, úplně na pohodu, teda OK, zajímavý takový jinačí prášek, než jsem u pudinku zvyklej. No a teďko fakt reálně nevím, kolik mililitrů mlíka bych tam prej měl dát. Jo, počkejte, to je 100 cc. Jako co jsem se teďko dával do překladu, tak prej jakoby 100 cc, tak on tam přeložil, že cc byl nějaký, já vůbec reálně nechápu, co to má být. Ale budu předpokládat, že to má být teda 100 centilitrů, jo, což by mělo být tady stovka, počkej, to je v mililitrech, sakra. A já fakt doufám, že to takhle vyjde, protože jestli ne, tak jsem fakt v žiti. Jsem tam, když to dal prostě víc, než by mělo být, no. Takže si samozřejmě vezmeme mlíko, počkej, o to nejde zase. Jelikož je nový, tak to samozřejmě musím odstřihnout. Ale mlíko už by teda snad mělo být otevřený, takže jdem si teda odlejt nějakých těch 100 ml. OK, stovečka. No prej by to takhle mělo být. Kamo, prosím, ať to vyjde, jestli to nevyjde, tak jsem úplně totálně v žiti. Takže hele, šup. No, to by celkem vycházelo. Jo, jenže já nemám tu lžičku, já demen jsem si ji fakt nakonec nevzal. Už jsem zpátky se lžičkou, no a já jdu hezky míchat. Ježišmarja, co se mi to tady z toho stalo? Kurňa, musím to nějak udělat, nějak to rozmíchat, aby se z toho nestaly cucky. A líbí se mi, že to má fakt jako hezkou oranžovou. Růžovou barvu, jo? Ne, jo? Fakt jako to má hezkou růžovku úplně. A já bych řekl, že možná už to je jako rozmíchaný, já tam ani nevidím teda jako žádný cucky. Jako úplně totálně celkem v pohodě. Samozřejmě možná, že ty cucky jsou úplně totálně na dně, jo? Ale to s tím samozřejmě jako vůbec nic neudělám. A ještě ochutnáme. No? Pěkně jahodový, tyjo. Ale já bych řekl, že by to mělo úplně totálně být v pohodě, že by se to právě do těch čtyřech, nebo vlastně teoreticky šesti malých kolonek mělo prostě vejít, že by to mělo být v cajku. Tak či tak, já jsem si teďko všimnul, že jsem to celou dobu měl míchat v nějakým tom hrnečku, že jsem si tuhle tu mísu měl nechat právě na ten velký, no tak tezky, takže to asi budu mít. Dobré, takže na růžovou vezmeme růžovej hrnek. Přelejem to teda sem a uvidíme aspoň tím pádem, jestli tam teda jsou nějaký cucky, no trošičku. Jo, trošičku tam teda nějaký ještě cucky od toho prášku byly. Takhle jak na to koukám, tak mi toho přijde strašně málo, ale já věřím, že to bude potom v pohodě. Já si myslím, že to bude dobrý. No nic, a já se teda dám do toho, že to teda půjdu teda udělat hezky do mikrovlnky a doufám, že to dopadne dobře. Jenže tady u tohohle je to nějak napsaný úplně kompletně jinak, takže já si to jdu radši ještě přeložit. No jak co se tak dobře pochopil, tak to tady prý mám teda dát na minutu do mikrovlnky a potom teda to samozřejmě musíme promíchat. A potom promíchání to mám dát ještě na 30 sekund do mikrovlnky a ještě znova promíchat a už bych to prej měl dávat tady do těch formiček. No, to bude porod, kámo, já věřím tomu, že to zase nějak podělám. Tak jsem tady. Konečně jsem to udělal teda hezky podle návodu, přesně na minutu. Pak jsem to hezky zamíchal, dal jsem to tam znova na 30 sekund, zamíchal jsem to. Já nevím, jako jak na to koukám, čuž to na to, mě to teda přijde mega tekutý. Hele, dělal jsem to podle návodu, řešit to nebudu. Takže pokud to bude blbě, vina není na mý straně. Ještě tady já to koukám právě jako na nějakou tu polevu, ale ta poleva se dává úplně totálně až nakonec. Ne tady do toho prostě
prostě úplně až bude finále. Takže polevu si nechávám teda na zítra, kdy tohle videjko budu teda dotáčet. No ale teď musíme samozřejmě nalejt tu růžovou srandu tady do těch malinkatých mističek. To bude ještě větší porod, protože ne, že ne, já a nalejvání, já nevím z jaký strany to budu dělat, to bude hrozný. Oni mi teda tam raději, že to tam prej mám teda dávat samozřejmě po nějakých jako lžičkách, jo, takže já možná asi vezmu jejich radu jako za slovo a budu to tam takhle dávat po lžičkách pomalu, abych to teda jako samozřejmě vůbec jako nevylil a byl to v pohodě. Prosím, ať to opravdu jako dopadne v cajku, udělám samozřejmě jenom ty největší nádoby mám teda jako na mysli, jo, protože jako já už to úplně vidím, že na ty malinkatý mi stejně nevyzbyde, jo, a protože mi přijde, že jsem toho tam dal asi možná málo. Uvidíme. Hele, první mám úplně komplet až površek, jdeme na další. Druhý mám taky až površek, parádička, zatím mi toho ještě zbývá docela dost, což jsem rád. Třetí mám nalitý, no ale teda už mi toho teda moc nezbývá, takže si myslím, že možná tohle to bude úplně poslední. Čtvrtý mám a já to zkusím ještě tady nalít do tohohle srdíčka, ano, budu mít ještě srdíčko. Paráda, hele, mám to tam nalitý, přesně tak, jak po mně chtěli. Takže já jsem spokojený. Jako na jednu stranu musím se přiznat, vypadá to velmi pěkně. Takže první bod našeho dnešního vaření máme za sebou, takže to dám hezky stranou, abych to ještě nerozlil. A v tuhle tu chvíli půjdeme, počkej, já jsem si nepřinesl tu misku, dement. Já jsem si ji umyl a nepřinesem ji, ježišmarja. Když já nad tím přemýšlím, já to můžu vlastně dělat tady v tomhle tom a nemusím to už nikde jako aspoň odlejvat nebo měřit nic. No tak jo, já to udělám doma tady v tomhle tom, prosím tě, ježišmarja. Takže, kolik mlíka tentokrát? 300, jo, takže 300 ml, kámo. Pojďme si odlejit 300 ml, úplně na pohodu. A stačí. OK, úplně dál. Niko tím pádem jako tady trošičku nějak zavírám, protože už fakt ho potřebovat nebudu. No a teďko si vezmeme teda tenhle ten pytlíček, který teda opravdu vypadá jako, že to je klasický vanilkovej puding. Jsem k tomu čuchnul a mě to vytlo do nosu. Ale voní úplně totálně jak prostě klasický vanilkový puding, takže jo, úplně normálka. Nasypem to teda tam a pomalu, ale jestli to teda začneme za chviličku teda i nějak jakoby dávat do sebe. Kam to se praší jak sviň, od toho to je šílený. Je to prachu od toho úplně nějak to, co to je? No a já to teda zamíchám, odlejeme si to samozřejmě teda do těch třech hrníčků a v těch třech hrníčkách to teda pomalu jistě začnu potom vařit zase samozřejmě v mikrovlnce. Směs je teda momentálně zamíchaná, nejsou tam vůbec žádný hrudky teda oproti teda tomu, co bylo tehdy jakoby právě s tou jahodovou směsí, tak tentokrát je to úplně totálně krásný. Takže já jsem moc rád. Tak ten je dobrý. Tak ten je daleko víc sladší než klasický český puding. Tohle mě bude ráno chutnat, to bude dobrá snídaně. Tak tady je tak dobré, abych to bolizoval ještě teď, abych to ještě teď kožral. Já víte, co je jediný horší. Já jsem si to zrovna teďko říkal nad tím, když jsem to vlastně to tam jako koukal, že se to musí dát na těch 4 až 5 hodin do lednice. Já nemám rád studený puding. Já mám strašně moc rád teplej puding, takový ten prostě, že ho vezmete, ještě se vám to prostě jako teče. To prostě tě mám rád. Já vím, že prostě puding by se měl podávat prostě studený, takový ten tuhej, že jo, ale ne, já to mám rád prostě v obráceně, já to mám rád, když to je prostě ještě vařicí. Připravíme si teda samozřejmě teda ty tři hrnečky, do kterých to samozřejmě nějak teda jako naleju a uvidíme, jakože jsem na to pak zvědavej. Hele, pomalu jistě chci, aby to teda v obou hrnečkách nebo ve třech hrnečkách bylo teda na stejno, jo, nějaká jako stejná hladinka. Takhle mám to nějak plus minus ve prostřed a tady bude asi nejspíš celá zbytek, možná, jo, hele, to tam asi dole už vlastně mám úplně zbytek, že jo. OK, máme to tím pádem teda rozstříděný hezky do těch třech hrnečků, máme to připravený na to teda do mikrovlnky a já se asi vrhnu do toho to teda zase vedle uvařit. Tak jsem zpátky a teda než ne, ještě se to teda kouří, jako pěkně se to teda jako uvařilo, ale zase a znova je to takový tekutý, no jako asi Japonci mají jiný puding, nebo já nevím, ale voní to teda jako nádherně, to se asi na jednu stranu musí nechat, jako fakt to voní úplně nádherně, hned mám prostě chuť si dát puding. Normálně. A Maki mi tady před chvilkou říkala něco o tom, že by mi ho možná uvařila. Sakra, ona to slyšela a mám takový dojem, že asi teďko řekne, že ne. No tak či tak, jelikož je to teda z těch malých hrníčků a nemusím to teda lejt jako z něčeho velkého. Tak to vidím na to, že to tam prostě naleju na féra prostě ze strany a čus. Pokud mi ale zbyde trošička, tak bych to když tak dal tady do téhle hvězdičky, která je tady a aspoň bych měl komplet všechny. No, tak pojďme to vyzkoušet, já doufám, že to nějak nepřeleju, no já se fakt bojím. Ale pojď. Hop,
A je to tam, je to dobrý. Tady mi přijde, že to mám nějak hodně do háje. O cože jsem toho tam dal víc, než jsem měl. Další hrníček, pojďme na tohle. Šup. Ale fakt, že možná ještě jsme na tu hvězdičku vyzbyde. Takže jelikož chci, aby mi ta tu hvězdičku vyzbylo, tak to vidím jednoduše. Místo toho, než to tam teda naleju, tak já to nejdřív dám do té hvězdičky. Si vezmeme pomalu a jistě, takhle kousky a dáme to do té hvězdičky. Fakt jako tam nepotřebuju toho vůbec moc. Ne, mně se to tady dal do toho růžového kurňa, no tak budu mít. Růžovo, žlutej, to je nějakou hvězdičku, jak jinou, no, co se dá dělat. Zase se to tam do toho kápnul, bože. No a zbytek nalejeme teda zpátky teda do toho našeho krásného zadku, ale no, ty kráso, malem jsem to přelil. Já toho mám fakt víc, takže se aspoň můžu dát tyjo ochucený mlíko. No aspoň na mě vyzbyde něco takového teplýho, bude to dobrý jak sviň. Já bych to má jen takhle jedl samotný, to je tak strašně dobrý. Ale jak si můžete teda všimnout, krásně nám to všechno vyzbylo do té naší formičky a já to v tuhletu chvíli teda asi nejspíš můžu dát do lednice a uvidíme se zítra, kdy vlastně já teda to nějak teda vyndám. A jsem mega zvědavý, jak to bude vypadat. Máme tady druhý den a konečně tady mám připravený hezky puding, hezky schladlej, že víte sami, to pecá na pohodu. No a tohleto budu muset teď nějak tady dát na talíř, no potěž pán Bůh. Připravil jsem si tady právě talíř i s právě tím párátkem, takže doufám, že to tím párátkem teda nějak jako dokážu dát ven, aniž bych to poškodil. Ale vrhneme se na to, já možná začnu asi těma nejmenšíma, protože ty budou asi jako, no, nejmenší problém, ale když tak ten zbytek, ten zadek pořádný, který je fakt žlutý a vypadá fakt jako zadek, tak ten uděláme jako naposled, a to zkusím nějak jako dotočit, aby to šlo co nejlépe. Tak začneme těma nejmenšíma, jo, hele, mám tady teda třeba takovouhle hvězdičku, takže jsem, ježišmar, kámo, já to jenom ťuknu a ono se začne rozpadat, ne. Jak to mám normálně dát pryč, kámo, normálně to se rozpadá. Maki mi poradila, že to mám takhle otočit a normálně to mám prostě vyklopit a nemám řešit nějaký párátko, no, asi jako jo. No ne, a přitom by to jako mělo jít, jo. Máme hvězdičku. Počkej, jak jakože já budu dělat zbytek? No tak teda Maki udělala hvězdičku a to už tupe vidím, že já budu dělat zbytek, tak to nedopadne dobře. Pěkně! Mám to hezčí jak ty. Možná ty větší jdou teda daleko líp. Možná fakt jako tam byl největší problém v tom, že... Že to bylo mrňavý, no. Hele, vylez! Ah, je venku? Ještě. A poslední mrňavej, teda nějaký mini srdíčko, tak... Doufám, že to půjde ještě takovým tím mým stylem, no pokud ne, tak Maki. Jo, hele, srdíčko je venku, nádhera. No tak či tak, já to teda dám teďko nějak teda na stranu, protože si teda budeme muset udělat místo pro obří řič, jo. Udělal jsem si hezký místo, vlastně mám přes polovinu talíře, jo, tak jdem vyklopit zadnici. Je taky divný, jak slačila ten zadek. Ale žeby. Ha! Ne, moje zadnička je trošku... Kurňa lidi, hele, mohl to být fakt nádherný zadek, ale fakt jako ten vršek se trošku jako poděl, no. Prostě jak jsem to přitom, jak jsem to z toho vyndaval, tak je trošku jako poškozený, no. Jak by byl po plastický operaci. Ale dobrý, já jsem teďko tady takhle nějak jako zachránil, prostě kámo, ze mě by byl normálně nejlepší nějaký chirurg. Ježiš, ale teda, ne že ne, jo. Lidi, jak se to klepe. Fakt jak zadek. To je fakt divný. Reálně proč jsem to taky objednával, protože to má být fakt ve tvaru zadku ten puding a zároveň, když s tím zaklepete, tak se to má opravdu klepat jako zadek. A prostě to je největší blbost tohleto. Takže já bych řekl, že můj puding, který má tvar zadku a klepe se opravdu jak zadek, kdyby byl v něm silikon nebo něco takovýho, já myslím, že se to podařilo. Ale ještě taková jedna věc, musí je to samozřejmě ochutnat. Musíme ochutnat ten jahdový puding, musíme ochutnat ten klasický zadkový puding a já doufám, že to bude chutnat dobře. Došel jsem si teda pro lžíci a jdem se toho hezky schutí vydat. Začneme samozřejmě tím menším jahodovým. Já jsem mega zvědavý, jak ten jahodový bude chutnat. Co si dáme? Máme tady totiž vlastně 4 motivy plus srdíčko. První motiv je motiv tady tohohle kluka, vlastně celá jeho hlava, tak asi si dám jeho hlavu, proč ne? Tak pomalu a uvidíme.
jahodový puding, co víc k tomu říct. Ale na jednu stranu je fakt dobrý. Prostě normální jahodový puding, nevím, co k tomu říct. Jsem rád, že tam není cítit žádná jako chemická nějaká věc. Chápeme se, máme teďko na mysli to, co jsme vždycky vařili. Tak to bylo vždycky takový jakoby polochemický, ale tady u toho se fakt nic říct nedá, kámo. Prostě to je puding, jako co víc. A pak tady máme teda samozřejmě ten žlutý puding, což je tady ten krásný zadek, co se úplně hejbe, zadek. Ježišmarja, to je jak kdyby tverkoval. Ale než já teda se pustím do toho zadku, který samozřejmě ještě budu chtít ochutnávat s makinou, že jo? Tak vyzkoušíme teda vůbec celkově, jak ten puding vůbec chutná, jo? Mám takovouhle krásnou hvězdičku žlutou, tak uvidíme, jaký to je. Kámo, to je dobrý. To je dobrý. Přesně jak jsem říkal včera, že jak mi to úplně mega chutnalo, prostě jenom samotný to mlíko prostě s tou směsí, jak to bylo sladoučký, tak přesně tak to chutná. Je to fakt dobrý. Ale reálně se přiznám, že bych si to radši dal asi teplý, protože jak jsem říkal, mám radši puding prostě teplej. Nevím, prostě ten studený, prostě tam cítíte, jak je to studený. Mám radši, když to je fakt teplý. Maky, jdeš si ochutnat moji řiťku? Maky, nám se hezky jde ochutnat řiťku. Takže Maky, vidíš, jak se to klepe. Pěkně nechutný. A můžeš asi kdekoliv chceš, prostě někde to seber. A uvidíme, jak ti to bude chutnat. Jak jsem to uvařil? Já se bojím, co řekne. Asi člověk, kdo má rád puding, tak asi dobrý. Já ho nemám ráda, takže nic moc. No, jako vypadá to hezky. Jako na jednu stranu mi se hrozně líbí, jak se to klepe. Vlastně když mám ještě tady tu polevu, že bych to využil jako... Sníš si to ale schal. Jako na zadek, jakože takhle jako někde něco vytejká, myslím, víš? Má, ty jsi demen. Ne, používat lidi polevu opravdu nebudu, protože nechci, aby to vypadalo jak... Vy víte co? Prostě fakt to tak nechci. Místo toho si hezky spapám tady celý ten puding. No a toto bude tím pádem všechno z toho videjka. Pokud se vám videjko líbilo, určitě nezapomeňte lidi hodit like, jo? Já si jdu vychutnat krásně můj zadkový puding. A doufám, že se uvidíme když tak někdy příště u nějakého dalšího vaření. Tak zatím, čus.